I na slavnou chalupu, kde Havel sepsal několik her a kde se s ním setkávali komunistickým režimem zakázaní umělci, se s kamerou podíval filmař Petr Jančárek. Záběry, které se nevešly do jeho nového filmu, Tady Havel, slyšíte mě, exkluzivně poskytl Radiožurnálu. Můžu vám je rozsvítit. No. Taky tady dost lidí bylo vevnitř. Když tady byly koncerty undergroundový, to jsem měl energii, mladší jsem byl, no. Tady je kuchyň, maličká, ale i pro 150 lidí jsem tu vařil guláš. No. Tady já obřaduju. Tak, no. Tohle tady je 40 let a je to z papíru. Tohle je pokojíček pro hosty. To je psychodelický pokojíček. Tyhle obrazy všelijaký plakátky jsem si v roce 68 přivez z Ameriky. To už dneska je vzácnost. Tehdy to byly plakátky. Jeden stál dolar asi. Od všech známých a kamarádů, co svědějí, že sem jedu, vám vyřídit, že prostě jste hvězda. Jinak se to nedá říct. To nevím. No, jistě. Děkuju. Unavená hvězda, trošku jsem. Myslitelství.